Zlatíčky a zlatíčky, já vás vítám u nového videa. Já jsem vám jenom chtěla říct, že v jedné věci máte pravdu. Já se k Davčovi nechovám vůbec hezky a prostě Davča je smutný. No, ale já jsem Davčovi včera a dneska udělala velikánskou radost a víte jakou? Do žádný vily nestěhuju a ani nejsem těhotná. Jen aby... Proč? Pardon, že jsem zprostá. Já se nebudu stěhovat do paneláku, abyste na mě mohli furt chodit a čekat před barákem. Já se stěhuji do rodinného domečku. No, do rodinného domečku. Ono se to dá nazvat, že to je spíš vila než domeček. Zblíží všechny z nás. Prožijte kouzelné sváteční chvíle. Yes, your name. My name is Uvuvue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 vu
ucho šťoury, ale tím stylem, že já jsem je vydezinfikovala a umila, prosím vás, jo. Protože já jsem byla v Kauflandu nakupovat. No a až se vysprchuju, tak se na tu mokrou hlavu dám ještě nějaký olejíčky, přípravky, co mám. A pěšně jsem to zvládla v motelu. Jo, je to prostě motel, je prostě... Já nevím, jak vám to mám vysvětlit, protože některý jsou prostě hloupí. Motel je pro... Enjoy your holiday. Takhle se otevře. Tyjo, ty kráso. Koukejte, to se otvírá takhle až. Hej, tak to je masakr, ta taška. Kráva, ty vole, jsem rozmazaná kráva prostě. A takhle ty stíny, to jsem normální, ale to je moje večerní malá. No a prostě ten avatar. Já hodně zvědavá, jako jsem na to hodně zvědavá. Takhle. No prostě logo Starbucks. A já jsem ten hrnek musela mít, že? Musím si opět předit, no. A nebo nenávidíš svobodu? Tak jako svoboda je v pohodě, spíš ty síry. Takže síry nejsou v pohodě? Ne. Ne všechny? Ne. Ne, ty ilegální? Jenom ty legální. Protože prostě jsou fakt super. Děkuju moc, lásko. Strašně je úplně krásný, že si mě rozmazluješ. Vážím si toho. Slunečnicový ze slunečnic. Z čeho se vyrábí dětský olej? Tak to vůbec nevím. A myslím si, že by se to mělo trošku prošetřit, protože je to znepokojivý. Právě jako když nevíme, z čeho se to vyrábí, aby se to nevyrábělo z nějakých špatných věcí. Třeba z dětí. Tu! A já tu měla Mariku! Vánoční? Tak jsem si tam koupila takovýhle kalhotky. Musela jsem teda do dětského, protože v dospělácky neměli na mě kalhotky. A jsou v tom balení, jsou 1, 2, 4 kalhotky. Petko Grill a je to 146 až 150. A pište do komentářů pod video, jestli si vám nechat iPhone 13, anebo jestli si vám koupit iPhone 13 Pro Max, ten větší, ten lepší, a iPhone 13 dá Davídkovi, protože Davča má 11 a měl by lepší iPhone. Ta klobása. A tak pak jsem vzala takovou, já nevím, jestli to je kapsa, nebo jak to říct, je prostě plněný masem a tak. Tak jsem mu to vzala, aby měl taky Davča jídlo. A k tomu jsme si vzali... Ty vole, to je těžký. No ty píčo. Pardon, ale to je fakt těžký. A pro sestru ty drahý dárky a pro sestry malou. Tak mě normálně slušně řečeno poslali do prdele, jo? A to už jsem zapomněla.